Hello, my friends, a vidíte u další části naší krásné série z hry F1 2014. Minule jsme se již dozvěděli, že bude pršet a samozřejmě se nic nezměnilo. Začínáme z 10. místa, přímo před námi je Nico Hülkenberg vzhůru. Vše již je připraveno, přímo před námi Nico Hülkenberg. Dešť začíná být opravdu velmi velký problém a my uvidíme, jak se nám povede v tomto závodě, který nám právě začal. A my vyjíždíme velmi volno, protože samozřejmě pneumatiky začnou podkluzovat vzhledem k tomu, že je nesmírně mokro. Tam se najednou button vynořilo odkud z nikuď a předěl nás oba dva s Hülkenbergem, my se někam vlezeme takhle sem. Takže jsme stále desátí, ale tam někdo zpomalil velmi, velmi dobře pro nás, Hamilton prakticky vyjel ven. Jak může být Hamilton na 7. pozici, dámy a pánové? Pravděpodobně měl nějakou velkou chybu na startu, někdo se snaží dostat se skrz vnějšek, ale to se mu už nepovede a Hamilton jde už tak pomalu, že ho můžu klidně předjet a bez jakýchkoliv potíží. A my samozřejmě pokračujeme stále dál, už jsme na 7. pozici, protože před námi je Felipe Massa a já absolutně nevidím, kde je co, ale měl jsem to nějak s vámi zabrzdit. Takže budeme trochu brzdit, ano. Ano, Massa už nám zabrzďuje, my se ještě před ní samozřejmě předsuneme, protože jede neskutečně pomalu. Takže pro nás velice dobře. A už jsme se posunuli na 6. pozici, přímo před námi je Fernando Alonso, pak samozřejmě další závodníci. Ale hlavním cílem je momentálně pro nás Fernando Alonso. Ovšem na této mokré trati to bude velmi problematické ho dohnat, protože auto nedrží vůbec samozřejmě. Takže já si myslím, že čeká velká zábava. V jakém kole máme do boxu, protože máme do boxu v... Nemáme do boxu. Aha, tak takhle to tedy dneska bude, jak vidím, dneska nejdeme do boxu, dáme pánové, tohle to byl velmi, velmi děsivý věc, ztratit tam někdo do mě narval své přední přidačné křídlo, protože za to nedostanu penalizaci, což je poměrně překvapivé, ale rozhodně se to nebudu stěžovat. Se samozřejmě mám stále snažit je dohnat ty před námi, ale nevím, zase nám přímo může nějakým způsobem povést na mokré trati, možná kdy bylo sucho, ale na mokré trati bych se docela hádal, že by se nám to mohlo povést. Ovšem nikdy nevíte samozřejmě, že? Asi za námi o sekundu, Alonso před námi o 2 sekundy, což je celkem dost. Hülkenberg ani nevím, kde je. Tam je ta tečka, ale opravdu nedokážu teď spočítat v té rychlosti, kolik mi za nám. Můžu to stále projet na plný plyn, vypadá to, že víceméně možná trošku, ale budu muset možná trošičku zvolnit. Výborně, zabrzdi tam, hoď to tam, výborně. Najednou jsme hned těsně za Alonzem, ale to se samozřejmě změní, protože přijde rovinka, a to je logické, že bude potom dál na rovince. Tak už to prostě někdy funguje, vypadá to, že zatím ujíždíme trošičku masově a o 0,5 sekundy jsme stáhli Fernanda Alonza, což je velmi dobré. A na výsledku přichází, má velmi silná pasáž, což je samozřejmě oruž, kde jste viděli, že jsem v prvním kole prakticky tam vyjel do zadní části vozu. No to není Lewis Hamilton, jsem zapomněl absolutně, že to není Lewis Hamilton. Vypadá, že dneska už to asi jede Lewis Hamilton, není to Nico Hamilton. A nebo, to je druhá možnost, vývojáři Mercedesu, jak si neskoušeli jejich robotické prototypy křížence těchto dvou závodníků na mokré trati, což je podle mě naprosto zásadní chyba, které se rozuměli vyvarovat, protože se Fernando Alonso posunul o místo dopředu. Kdo pak to tam je? Je to Valtteri Bottas na 5. pozici a my už se samozřejmě budeme brousit zuby, protože jsme těsně za ním, no teda těsně úplně ne, ale v této hře jsme teoreticky těsně za ním, jelikož toho by se měli být schopni předjet. Tady teda rozhodně ne, protože to by byla absolutní sebevražda. Přijde v této zatáčce, ale už jsme těsně nalepeni za ním, vypadá to, že tam nám další jízdci již ujíždí, což je celkem škoda, takže se musíme pokusit před debota si co nejrychleji, ovšem to se vám velmi jednoduše řekne na této trati, ale poměrně složitě udělá, pokud je tato trať mokrá. Což bohužel momentálně ním přichází náš slabý druhý sektor, kde nám určitě trošičku poodjedou, ale já pevně doufám, že to celé zvrátíme. V posledním sektoru, výborně, prosím tě zatáčej formule, děkuji. A nevíte, víte, že opravdu nám odjedou hodně, ale hodně daleko, kde pak, ty jsou ještě taky daleko za námi, takže tam přímé nebezpečí nějak nehrozí. Nemůžu se zvyknout na to, že to vůbec nezatáčí v tomto mokru, to je velmi problematické, musím se na to trošičku zvyknout, protože jinak nás čekají poměrně těžké časy, jako už se momentálně chystají, jako štěstě za námi je nyní Felipe Massa, ale ten vypadá, že se nějak neodhodlává k nějakému úžasnému supermanévru, což je pro nás jedině dobře. Protože můžeme jenom že a ladně hodit do této zatáčky, můžeme stát naplno, tak nevím, proč to poprvé nešlo, teď to jde naprosto jednoduše, což je velmi, velmi dobře. Hoď to do té šikany, nádherně, ano, to je přesně ono, tohle to zrovna ne, ale plus, minus, bych to možná i vzal.
A vypadá, že mám čas rychlejší než minule, což je velké překvapení samozřejmě, protože jsem předtím stále je mokro, no toho jsem si opravdu nevšim. Mí drazí traťový komisaři, že je mokro, to opravdu, jak jste na to přišli, opravdu nevím, jaké máte speciální vědecké techniky na zjišťování, jestli je tať mokrá nebo ne. Masa je za námi, ano, je za námi docela daleko, takže tam rozhodně nás momentálně nebude přímo oržovat, obzvlášť ne v této pasáži, pokud teda to neskoním takhle. A protože tato trati je velice zajímavý zpomalovací beton, tak nás to může poměrně zničit. Naštěstí jsme nebude ničit DRS, to je také jedna z pozitivních věcí samozřejmě. Protože letím také těsně vedle někoho, uvidíme, co se mu ho podaří předjet, ať je to kdo to je, doufám, že to bude někdo typu Lewis Hamilton, momentálně Lewis Hamilton, spíše Nico Hamilton, to bude, ovšem jak říkám, oni asi zapomněli otestovat jejich prototypy na mokré trati, což nechápu, jak mohli ujít, jak mohli tam takovou zásadní věc zapomenout. A nevědět, že i někdy soudruzi z Mercedesu dělají chyby. Což je poměrně zvláštní, ale očividně se to, že je všechno možné, i to, aby Mercedes dělal chyby. Takže tam máme jako nějakou trojici, je to ten trojice závodníků, která je absolutně mimo všechno chápání a je suverénně vepředu. Předpokládám, že jeden z nich bude určitě Lewis Rosberg, protože kdo jiný by to byl. Možná to se zapomněl otestovat pouze Nico Hamilton a Lewis Rosberg byl otestovaný správně i na mokré trati, protože jinak nechápe, jak může být takto vepředu. Ovšem na druhou stranu se ho někdo také drží, takže to by to nemusel být přímo finální prototyp Lewise Rosberga. Vy se ke mně taky nějak přibližujete, nějak se odpoutáváte od zbytku startovního pole, přibližujete se ke mně, co se mi nelíbí, protože Bottas najednou nám odjel na míle daleko a absolutně nevím, jak se mu něco takového mohlo podařit, z ničeho nic. Je o 4 sekundy před námi, což samozřejmě rozhodně nechceme a tedy se budeme snažit, aby to nic takového nezase to nejde pro jedna plný plyn, očividně. Jak se Massa dostala až tamhle, už je dokonce Nico Hamilton hned za ním, to je velmi nepříjemná situace samozřejmě, protože pokud Nico Hamilton chytí správný algoritmus, tak jsme vždycky všichni skončili v propadlišti dějin. No zatím vypadá, že ho nechytá. Vettel zajel nejchytší kolo závodu, jak je tohle možné, jak může zajet Sebastian Vettel nejchytší kolo závodu, to by měl jasně mít v rukách Lewis Rosberg nebo Nico Hamilton, ale jak říkám, asi zapomněli otestovat, protože jsme opět jenom 3 sekundy za Valtteri Bottas, jsme se trošku stáhli, což je pro nás samozřejmě velmi pozitivní. Za nám je stále Felipe Massa, tak mi připadalo, že najednou se Lewis Hamilton někam vytratil, že jsem okay, viděl nějaký Red Bull hned za Massou, takže absolutně nevím, co se momentálně stalo s jedním ze zástupců Mercedesu, ale rozhodně mě nějak významně nevadí, že momentálně není k nalezení. Protože nechal, proč mi to mělo vadit. To jsme se zapomněli za to, že strašně pozdě, ano, to jsem hned věděl, že vyjedeme úplně nikam dopryč, samozřejmě se to také stalo. Mně přichází můj neoblíbený druhý sektor, velmi, velmi technický druhý sektor, uvidíme, jak daleko nám odjede Bottas, ano, tady vidíte, proč je můj neoblíbený, protože jedna zatáčka je horší než druhá, protože když prší, tak je to opravdu velmi zajímavá a velmi zábavná pasáž pro všechny, kromě mě, samozřejmě. A je protože jsme stále držíme na dohled, nějak nám významně neodjíždí. To se ovšem Alonso odjíždí Bottasovi celkem daleko, takže pokud dojedeme Bottas, tak máme potom ještě další dohánění na starosti, jelikož Alonso v té době bude už úplně někde jinde. A také nemusíme zajít do boxu, což je poměrně zvláštní. A uvidíme, zda je to pravda, že nám, že tyto pneumatiky vydrží 11 kol. Což teda pevně doufám, samozřejmě méně kol už nikdy nepojedeme, jak si to doufám užijte, jenom pouze 11 kol. Protože to je samozřejmě delší než cokoliv jiného. Ano, víte, že opět 4 sekundy, tak to je vždycky stejné. A pozor, už je tam Nico Hamilton, už se k nám blíží. Hned vidíte, jak zapnul svůj turbo boost na svém Mercedesu a nyní už je skoro za námi. A každým, kdo se přibližuje, myslím, že nás čeká opravdu velmi zajímavý souboj s tímto jezdcem. Ano, pojďte se na to, jak už je těsně za mnou a můžu dělat, co chci z naší úžasnou Super Force Indy, ale stejně nás se Nico Hamilton dožene. Protože je to samozřejmě Nico Hamilton a hlavně a především má Mercedes a to je naprosto vražedná kombinace Nico Hamilton plus Mercedes rovná se smrt všech týmů. A i když jsem vzal prakticky nejrychlejší kolo z celého závodu, stále je Nico Hamilton rychlejší, což je, není vůbec překvapivé, tohle nebude zkrácení trati, to je zajímavé, že v kvalifikaci tohle bylo zkrácení trati. Jak říkám, stále funguje, má teorie traťových komisařů, kteří si házejí mincí, zda to bylo zkrácení trati nebo ne, a vypadá, že bude fungovat až do konce této série.
Hamilton, tam se viděli mé krásné stopy po mém výjezdu z trati, kde pak je Nico Hamilton, samozřejmě, že je hned za námi. Nemůžu mu zdrovat na rovinkách, můžu mu zdrovat někde jinde, ale na rovinkách ne, protože na to Nico Hamilton už bude těsně za námi, ano, a Nico Hamilton už vyjíždí a Nico Hamilton se zase zajede zpátky, protože tady nás nemůže předjet, to je jedna z věcí, kterou jim jaksi nemůže ani ten nejlepší klonovací program nakonfigurovat, a to je předjíždění, protože pokud ani jeden z těchto dvou jezdců neumí předjíždět, tak asi nebude umět předjíždět ani jejich kříženec, to přijde poměrně logické. Zajet tam do té zatáčky, tohle zatáčky, která tak neskočí, vyhazuje, když prší, jak je to velmi, velmi vtipná zatáčka. Ale my to za nějak zvládneme, jak se mohli vidět, jsem vás absolutně bravurně. A stále máme na tohle Valtteriho Bottase, když mi připadá, že se čím dál tím více vzdaluje. A to se mi příliš nelíbí. Stejně jako se k nám postupně čím dál tím více přibližuje Nico Hamilton, což se mi samozřejmě líbí ještě méně. Protože zatím jsme šestí a šesté místo není úplně tak nějak špatné. A co ještě za námi Nico Hamilton, kterého také můžeme hezky zbrzdit. A výborná zatáčka, která rozhodně Nika Hamiltona nezbrzdí ani v tom nejhorším snu. No možná také nejlepším. Záleží na tom, jak to berete. Ale on se nás neodváží předjet samozřejmě, protože to neumí a to je velmi, velmi pozitivní. Ovšem nyní přichází ta chvíle, kdy Nico Hamilton se rozjede a už se rozjíždí, dámy a pánové. Už se Nico Hamilton rozjíždí a slyší se nás opět z pravé strany, ale tam se mu to nedaří, protože tam to máme krásně zablokované, jako hezky vyženeme ven a hned zase vyženeme zpátky a vypadá, že Nico Hamilton suverénně vzdává, protože nemůže se tento kyborg věnovat řízení, pokud se mu tak krásně brání, jak nás nemůže předjet jeho program, bohužel, nebo spíš, že pro nás bohu dík, absolutně neví, co s tím má dělat, ještě se nikdy nepotkal s tak fenomenálním jezdcem, další mé nejrychlejší kolo závodu, stále zrychlujeme, zatímco Valtteri Bottas nám stále odjíždí, takže je tam to úplně k ničemu, že zrychlujeme, a prostě mě naraž do toho výborně. A my musíme samozřejmě mnohem rychleji, protože za námi, zapneme si Forest, to určitě pomůže, i když samozřejmě na mokru to bude pomáhat mnohem méně, ale bude to pomáhat snad aspoň nějak malinko, když už nic, tak aspoň něco, že opět tady přejedeme skrz trávu, protože to je určitě mnohem rychlejší. Samozřejmě, že to nevím, proč by to nemělo být rychlejší, tráva má velmi, velmi dobré vlastnosti. Vypadá to, že nemáme moc paliva, protože už nyní momentálně nemáme skoro paliva, na zbylo jsem teprve na pár vteřin to zapnul, takže zase to musíme vypnout pomalu, ale jistě, ale tady samozřejmě ne, protože tady by to byla naprostá sebevražda. Tady bych rozhodně udělal nějakou extrémní chybu a umřel bych, a to rozhodně nechci, výborně, tady máme konečně chvilku času, takže to můžeme přepnout a dále se samozřejmě vrhat na naší stíhací jízdu Valtteriho Bottase, která nám zatím příliš nevychází, protože, no záhozy se vidíme, ale protože čím dál tím dále, potřebujeme udělat nějaké super kolo, které rozhodně zatím nepřišlo, co? A i protože Nico Hamilton také není příliš blízko, všem to znamená, že to se přiblíží, protože ta zatáčka mi naprosto nejde, jestli jedna zatáčka, která mi vůbec nejde, tak je to právě tato, a pak je ta další série hned za ní, toto je má nejméně oblíbená trať, protože trať ne, to za ní náhodou ne, nejméně oblíbená pasáž, protože tady to jde krásně tam a zpátky, a to je pro naše auto absolutní tragédie, obzvlášť v této klimatické změně, která nás hezky postihla oproti kvalifikaci. A Nico Hamilton je opět těsně za námi, což znamená, že my se musíme snažit ho nějak odrazit, ale to se samozřejmě podaří, protože to Nico Hamilton, ne, Nico Hamilton opět se to vzdává. Co se takhle děje s Nico Hamiltonem? Mám taký pocit, že by měl trochu vylepšit jeho umělou inteligenci inženýři z Mercedesu, protože momentálně je velmi, velmi neagresivní a vůbec ani, ani nechce nás předjet. To samozřejmě ne, že bych se na to stěžoval. On jede do boxu, dáme pánové. Valtteri Bottas právě zajel do boxu, to vypadá velmi, velmi zajímavě, protože my do boxu nezajíždíme a to je naprosto úžasné, protože nyní jsme takhle krásně se posunuli na pátou pozici, aniž bychom se prakticky udělali absolutně cokoliv, takže rozhodně s tím celkem spokojený, protože proč by s tím byl sakra nespokojený, že? A já doufám, že nebude jediný, kdo zajde do boxu, protože pokud zajde do boxu více lidí, tak to pro nás bude naprosto, ale naprosto fenomenální. Ale já říkám tomu, že určitě někdo do boxu zajede. A tam kopně zkazí, teda nezajede, nikdo tam už určitě nezajede. Mohli by zajet všichni před námi, to by bylo naprosto úžasné, kdybychom najednou vyhráli tento závod. Myslím, že by to byla ta nejvíce překvapivá věc v historii. Teda ne, že by se to určitě stalo, ale nikdy nevíte, třeba se stane naprostý zázrak na zemi. No, na zemi možná tak, naprostý zázrak na tento fiktivní zemi, kde se jezdí Vespa a jezdí zde Nico Hamilton a Lewis Rosberg, proti kterým nemáte žádnou šanci. Když momentálně, protože, jak říkáme, neotestovali jich umělou inteligenci na mokru, což je samozřejmě pro nás velmi pozitivní a velmi příhodné. Jakož díky tomu momentálně udržujeme za sebou bez jakýkoliv potíží Nico Hamiltona, aniž bych asi cokoliv udělal, aniž bych prostě tady jedu a Nico Hamilton mi absolutně nemůže vzdorovat, teda můžeme vzdorovat této pasáže, protože to mi absolutně nejde.
ale jinak nemá šanci. A tady víte proč, protože prostě vždycky vyjedu ven a Nico Hamilton se k nám okamžitě přiblíží, no zase tak ne, jak jsem myslel, ale to přijde, protože mi přichází další série mých neoblíbených zatáček číslo 1, číslo 2, i když to tady není tak špatné jako číslo 1, číslo 1 je absolutně nejhorší a číslo 3 je také poměrně špatné, což je přesně tato, je tady číslo 3 výborně a není samozřejmě musíme již naplno až do cíle, protože jinak nemáme sebe menší šanci ubránit se útokům Nico Hamiltona. Když ten je momentálně docela daleko, takže momentálně se mu asi ubráníme poměrně primitivně. Zatím samozřejmě sledujeme Nico Hülkenberga, který je někde tamhle vzadu, absolutně mimo všechno. Ano, víte, že opět přichází hrubá síla Mercedesu, která okamžitě posunuje Nico Hamiltona hned za nás, ale zase se posunuje zpět, protože jiným přichází technické pasáže, ve kterých prostě nemají šanci, protože Nico Hamilton používá Flores, jako by mi to nějak pomohlo Nico Hamiltonovi. Tomu se, že nepovídejte se na ty časy, dámy a pánové, stále jezdíme rychlejší a rychlejší časy, což je samozřejmě absolutně úžasné a fenomenální a nevím, jak je to možné, protože něco takového se ještě nikdy nestalo. Já jsem možná viděl kousek Fernanda Alonza, jen takový malinký pixel, a je protože už zase nikdy neuvidíme, což je škoda. Ale rozhodně ještě uvidíme Nico Hamiltona, protože nyní přichází další dlouhá rovinka, to je samozřejmě pro jeho vůz absolutní rajská zahra. Pojďte sem tak hned bez za námi zase a znovu. No tady teď je docela daleko, protože jak říkám, teď mi zkouzl pest z plynu, což je možná to nejhorší, co může existovat. Ale i protože to zatím nebylo až tak vážné, mnohem vážnější by to bylo, kdyby byl Hamilton hned za námi. Ale on nebyl hned za námi a tím pádem to nemělo žádný valný vliv. No, protože jsem dostal strašně daleko, co se sakra stalo s neohroženým Nikem Hamiltonem. Já jsem si myslel, že jsem opět vyjel ze široka, ale na tyto zatáčce je to prakticky už taková běžná rutina. Tam se nikdy nic nezmění, jak vidím. Takže nyní přichází má zatáčka smrti. Má neprostě neoblíbená zatáčka, uvidíme se tady projdu nyní dobře. První polovina zatím vypadá celkem solidně, dámy a pánovi, protože jsem poprvé nevyjel ztratě, ale je bylo to stejně pomalé, neskutečně předpokládám. Takže Nico Hamilton za chvilku bude hned za námi. Že by tu zatáčku jsem projel dobře, tuto zatáčku jsem projel. No, radši co to nebudeme vůbec změnit, jak jsem ji projel, protože Nico Hamilton opět se blíží k nám, ale to není opět nic překvapivého. Zatímco my budeme za chvilku už vyjíždět na samotný závěr 8. kola. Tohle to už bohužel nebude naše nejrychlejší, což je celkem škoda. Ale to jsme sami všichni mohli čekat, že nebude nejrychlejší. Zatím nikdo nesel do boxu, což mě poměrně rmoutí. Ale co bych nějaký mohl očekávat. Jenom nikdo může být tak hloupý jako Valtteri Bottas, který se zajde do boxu v mokrém závodě na 11 kol. Jak něco takového mohl Valtteri Bottas udělat, jde absolutně mimo mé chápání. A to zase nikdy nepochopím. No ještě na druhou stranu nebudu se samozřejmě na to nějak víc. Pozor, vidíte, jak Hülkenberg se najednou rozjel a najednou stíhá. Jezdce před sebou, to jsem se ještě od Danny Hülkenberga nikdy neviděl a asi už nikdy neuvidíme, že si musíme užít tento pohled. Tam vypadá to, že už je Alonso. Jak jsem se mohl také rychle přiblížit, no pravděpodobně ho asi nedojedeme, protože je až tamhle vzadu a my jsme teprve tady vzadu, takže mám takový dojem, že ho za těch pár kol nedojedeme, zač pokud znajdeme na tento zpomalovací beton speciální. Tam asi nemáme příliš mnoho šancí, tam vidíme vzadu, ale možná vy ho ani nevidíte, ale já ho jasně vidím, jak tam bliká, to se tady zatáčí a nyní už dozatočil a nyní opět zmizel mimo náš zorný pohled. A je vlastně, že se tam zase objeví za velmi dlouhou dobu, a to asi na cílové rovince. Ne. Máme ještě jeden flashback, mám taky pocit, že máme ještě dva, výborně, tím lépe. To jste neviděli, ano, pneumatiky začínají být špatné, ale rozhodně se nevyplatí, co to je do boxů. Valtteri Bottas si to asi neuvědomil, což je pro něj samozřejmě velmi špatně, asi to velmi dobře. A naším cílem momentálně hlavně udržet se na trati s těmito pneumatikami, což rozhodně nebude ta nejlehčí věc na světě, protože nyní už opravdu asi půjdou hodně rychle do vroucích pekel, kde je se tamhle Nico Hamilton. Protože Hülkenberg už někoho dokonce dojel, to je neuvěřitelné, že by se mu ještě podařilo podkročit o pár míst dopředu. To je pro naším samozřejmě naprosto fenomenální. Především protože jsem před ním, tak to pro mě nebude ani zdrcující. Protože budu stále lepší než Nico Hülkenberg a to je absolutně fenomenální. Ovšem důležitá je, že jsem v tomto závodě lepší než Nico Hamilton, který stále na nás doráží jako jediný závodník ze všech, nás doráží. Zatím nikoho za sebou nemáme kromě Nico Hamiltona. A pravděpodobně nějakou dobu nikoho mít za sebou nebudeme.
Samozřejmě stále zpomalujeme, ale to už je vlivem také pneumatik, které vypadají už celkem špatně, ale musíme to ještě zvládnout s ním, protože pokud ne, bude to naprostá tragédie. Nico Hamilton se opět snaží o něco, ale teda fakt neví moc, protože pokud by mě předvěl v této zatáčce, by byl velmi, velmi naštvaný, jelikož nechápu, jak by se něco takového mohl opovážit. No a tam se viděl opět záblesk. Fernanda Alonso, neuvěřitelné, viděli jsme jeden pixel, ale uvidíme znovu, jak jede. Moci jsme tam viděli tu vedoucí trojici, jak tam jede. To je neskutečné, 5 sekund nás dělí, což je celkem hodně. A vypadá, že se nikam nepřibližujeme, takže asi dojedeme na páté pozici. Bohužel tento ročník nevyhrajeme, což je škoda. Mohli jsme také vyhrát tady, pokud by všichni zajeli do boxů. Ale to se bohužel nestalo, takže asi skončím už pátí. Pokud tedy Nico Hamilton ještě neudělá nějaký úžasný manévr, čemuž bych se dost divil, protože vypadá, že je hodně daleko a že se někam nějak teď se bude přibližovat, protože jedeme na této dlouhé rovince a tam se vždycky přiblíží Mercedes, protože je to prostě Mercedes a takhle už Mercedesy se přibližují. Výborně, ano, krásné drifty, dámy a pánové, to jste ještě nikdy neviděl, co mu dělat takovéto úžasné drifty, ale jsem mistr v driftu ve formulích, protože Helgi Merk je těsně za někým, uvidíme se ho předjet na ty dlouhé rovince, budu samozřejmě doufat, že se mu to podaří, protože, nevím, protože takhle zase strašně daleko, byl těsně za ním, ale nevím, je strašně daleko. Helgi Merku, proč mi to děláš, můžu mi to vysvětlit? Asi nemůže. Ale já bych velice rád žádal vysvětlení, ale po Helgi Merku nemůžeme doufat nic. Tady to už ty pneumatiky jsou úplně už mimo vidět na to, jak začínají být celkem dost hnědé a hnědé pneumatiky rozhodně nechcete. Chcete mít krásné, průhledné pneumatiky v této hře a to se nám zatím momentálně rozhodně nedaří. Už se nám to dařit v tomto závodě samozřejmě nebude. Hlavně dostat ještě 2 hodiny, protože pak to by bylo těsné, kdybych ještě dvakrát se otočil a naboural do zdi, protože to by byla největší tragédie této série, která by mě stála velké množství míst a možná by dokonce dobyla až za Hülkenberga, což by byla ta největší potupa historie a s ním se rozhodně potýkat nechci. Je tady znovu Nico Hamilton, který si myslí, že mě může předjet, což samozřejmě nemůže, ale on si necháme ho v těch iluzích, že mě může předjet, protože není nic horšího než ničit iluze, takže může jen tak si doufat, když on je to vlastně kyborg, takže on možná nepotřebuje ani mít žádné iluze. Jako ještě to jde na programu, to, aby neměl žádné city samozřejmě. 4 sekundy za Alonso, že jsme to teď možná trošku dojeli, malinko, nepatrně, ale přeci jenom o trošku, ano. Takže to má teda, že už ho předjede, protože jsme už v posledním kole, takže asi dáme se v menší šanci ho předjet. Ale je dobré, když ho aspoň také uvidíme, jak hezky opět vyjíždí na Oruš a opět vyjíždí nahoru. Za něco mi tam najíždí na teprve teď, takže je to úplně, ale úplně jedno. Vypadá, že už to vzal i Nico Hamilton, nebo že to vlastně všichni vzali a už všichni jenom dojedou. Ještě pořád je tam Hülkenberg, ale ten ještě pořád má šanci, že se posune o jedno místo dopředu, pokud bude dost šikovný. Hülkenberg nebude dost šikovný, protože ten Nico Hülkenberg, už jste nikdy viděl, aby byl Nico Hülkenberg šikovný, moc krát se to nestalo. A nemyslím si, že by na této trati v dešti se mu to zrovna podařilo. To byl naprostý zázrak, dámy a pánové. Samozřejmě zázraky se někdy dějí, ale mám takový pocit, že tohle rozhodně není z těch případů, kdyby se zázrak mohl teoreticky stát. Protože se bavíme samozřejmě o Nico Hülkenbergovi. A to myslím stačí na popis, toho prostě ten zázrak nemůže stát. Ale pozor, on se stává. On se tam stává a Nico Hülkenberg právě předjíždí někoho, výborně. Nico Hülkenberg, zázrak se stává, dámy a pánové, jak vidíte. Vždycky musíte věřit. Jestli ho předjede zpátky Nico Hülkenberga, tak se ní nebudu bavit do konce života. Podívejte se na to, jeď prosím, vozidlo, jeď, ty musíš dojet do cíle. No nic jiného tě nežádám, nic jiného už teďko není důležité. Hlavně abys jel do cíle. Na 6. 5. pozici, teda na 6. ne. To bylo celkem špatné, protože by to znamenalo, že by nás předjel Nico Hamilton, na to rozhodně nechci udělat. To bylo ten největší potupa, kde je tamhle Nico Hamilton. To už vypadá to naprosto bez pojít, na to Hülkenberg to dokázal a předjel někoho neskutečné. No, je to skutečné, protože právě to tady vidíte, ale cítím, že by to mělo být neskutečné. Ovšem není, aspoň jedna věc, na kterou můžeme být pyšní. Ricardo vyhrával tento závod, neskutečná, kde jsou sakra oba Mercedes, teda jeden vím, kde je sakra ten druhý Mercedes, ten by tady měl být a nikde tady není, každopádně my dojíždíme do cíle na 5. pozici. Jak můžete vidět, Rosberg byl druhý,
Neuvěřitelné. A Hilkenberg byl 10. díky tomu, že někoho přiděl. Výborná práce Hilkenbergu, děkuji. Někdo tam vypadl, kdo to byl. Esteban Gutierrez, no, ten mě nějak vůbec nezajímá. Můžeme postoupit samozřejmě dál. A jsme stále 5. v poháru jezdců. Na Ricarda už nám celkem dost bodů. Hilkenberg ten je naprosto mimo. No, není úplně naprosto mimo. Mohl by třeba předjet Kimi Raikkonena, ale jaká je šance, že se mu to podaří? Velmi malá samozřejmě. Já vám to říkal, hele. Víte, proč tam se potaz do boxu? Nechápu, prostě, jak může někdo takový debil, že jo? No, jasně, všichni se na tom shodneme, že? Jasně, děkuji vám. Hele, prosím tě, víš, už to fakt nešlo, jako jsem zrozdán Alonza, ale pneumatiky pak odešle, ti to jasný. Díky, díky všem. A vy samozřejmě nezapomeňte přijít za 2 týdny, kdy se pojede v Itálii. Další velmi zábavná trať, pak už jenom Singapur, Japonsko, Rusko, USA, Brazílie a UAE. A to se jde u konce. Každopádně, pokud si užijete toto video, samozřejmě nezapomeňte palec nahoru a já bych se sem rozhodl, že to je hypanit a uvidíme se s ním nějakého dalšího videa.